No včera se tady mohla být do 3 a dneska kvůli nám. Do 2. Ne. Já jsem tady byl do 3 proto, protože tady bylo 6 abiturientských večerů. A já jsem ty tabule musel nachystat. Že bych tady musel být jinak 6 hodin. No, vidíte. A dneska i tady bylo kolik? 4? Že máme jít do prdele. Kdyby si Kdybych já ti musel žebřík udělat až v nebeské výši. Kdybych já ti musel žebřík udělat až v nebeské výši. Letli bychom spolu, spadli bychom dolů, byl by konec všemu. Letli bychom spolu, spadli bychom dolů, byl by konec všemu. Jak to? Pojďme do Dakoty. Dakota. Normálně přijde tam.